kapitola 0 až 15 a strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Použij do spočítej a napiš. K čemu použij do abych zjistil, které příklady na sčítání dávají výsledek 12. Vemu si do a ukážeme si to. Takže, jestli mám zjišťovat, 12 výsledek, tak Matýska nastavím tak, aby ručičkou ukazoval na 12. No a teď už můžu dělat hokusy pokusy. 9 a kolik? 9 a 3. 9 plus 3 rovná se 12. Nebo 12, kolik? Třeba 6 a 6. 6 plus 6 rovná se 12. Rozumíme? Jak to budeme dělat? Já si myslím, že ano, tak se vrátíme do cvičení. Tak, vemte si před sebe do počítadlo. Nastavte matýska na dvanáctku, pomocí desítky a jedničky složte jedenáct a máte tam ještě mezeru. Jak velkou? Co se tam vejde? Jednička, ano, protože 11 plus jedna rovná se dvanáct. Pokračujeme dál. Nechte matýska na dvanáctce, vložte tam sedmičku, a. Kolik ještě chybí do 12? Co rovná se 12? 7 plus 7 plus 5. 12 nechte. Vložte trojku, trojku a co ještě se vejde do 12? 3 plus. Kdo to má? Tamhle, už to vidím. 3 plus 9. Výborně. 12 rovná se 10 plus. No to si myslím, že ani nemusíte na dopočítadle 10 plus 2, to víte. Tak, pokud něco víte, tak to tam napište. Pokud si nejste jistí, zkontrolujte to na dopočítadle a nebo to raději přímo zjistěte.